Zdravíme vás u další epizody pořadu Dva jsou víc. Této show vám změníme absolutně životní hodnoty. Dneska se dozvíme, jestli lidé googlí více třeba Donalda Trumpa nebo Ježíše Krista. A nebo si můžete vygooglit, jestli jsme vtipní. Dneska si tady společně s Bobem zahrajeme takovou speciální hru, nebudeme hrát proti sobě, budeme hrát spolu, to znamená dneska, dá se říct, o nic nepůjde. Dneska bude takový kamarádský souboj. Taková přátelská hra, protože jsme na netu objevili hru, o kterou se s váma musíme podělit, protože to je úplně geniální, ale co se to vypovídá o naší jako společnosti. Můžeš trochu, Bobe, vysvětlit, o co v té hře jde? Jedná se o to, že nám vždycky bude nastolena nějaká osobnost, známá, veřejně známá. A nemusí to být jenom osobnost, může to být nějaká věc. Může to být věc, sport, může to být v podstatě cokoliv. A to se často googlí, co je oblíbené, nebo co si lidi často vyhledávají, nebo co je vůbec známé, nebo co si lidi jako chtějí zjistit, jak to tak vůbec je. A tam se typuje, jestli to je víc nebo míň. Prostě se porovnávají dvě věci mezi sebou a typujete, jestli se googlí víc jedno nebo druhý. Jenomže občas se stane to, že tam nastanou fakt jako dilemata, jako různých osobností třeba. A věříme, že se nám to stane. Takhle, v téhle hře, když člověk udělá 20, jakože skore, tak je to dobrý. Tak uvidíme, kolik se nám dneska povede, ale klidně si to taky vyzkoušíte, odkaz na tuhle hru vám hodíme do linku. Jo? Tak můžeme na to jít, nebudeme to nějak to... Jsem nervózní. Tak jdem na to. Tak, hele, první. iTunes versus kult obecně. Jako iTunes je dle mého názoru docela kult. No, ano, to tak jako připadá, že to je to samý, jo, ale 11 milionů iTunes. 100 tisíc lidí iTunes než kult, já si myslím, že to je jako míň, lower. Jo, já si myslím taky, takže dáme míň. O hodně. Korán, hele. Kult a Korán. Lidi podle mě googlej Korán. Co myslíš? No jako rozhodně víc než kult. Zase, mám tam jako jistou podobnost, ale věřím ti. Dobře, dáme víš. Jo. No, tak je tam. 1,5 milionu. O hodně. Subway. Hele, Subway, jak jsme se v jednom z minulých dílů dozvěděli, je nejrozšířenější fast food na světě. Já si myslím, že to bude higher. Já si taky myslím, že to bude víc než 1,5 milionu. 6 milionů. O hodně. Já si změním výraz trošku, jo? Tak, rozvodový právník. Rozvodový Nebo rozhodových právníků je podstatně víc než Subway, to jako určitě jo. Myslíš? Já si myslím... Jo. Tak já ne. Kolik jenom tady třeba v Ostravě může být rozhodových právníků? Nevím. 3. A Subway je tady jenom 1. Jo. Aha. Takže podle téhle matematiky chci dát rozhodový právník jako víš? Ne. Jo, že se víc vyhledává rozhodový právník. Fakt? Já teda si myslím, že méně. A je pravda, že kdyby jsem se chtěl rozvést, tak rozhodně nezadám do Google rozvodový právník. A Subway je prostě, Subway je i, že jo, podzemka. Jo, já bych dal míň. Já kdybych se chtěl rozvést, tak tam třeba hledám obchod se zbraněma třeba. Lopata, vápno. Dobře, dávám míň. Dalej míň. 6 milionů míň, Bobe. Je to ohodně. Jinak tohle to jsou měsíční údaje, jo? Jak kolikrát za měsíc se to googlí. Hele, Michael Bay, režisér Transformers, jo, dělá teď už asi 13. díl, takže myslím si, že o něj docela zájem. Myslím si, že se shodneme, že víc než rozhodně. O rozhodového právníka. Michael Bay má rád výbuchy. Ale zase nebo tolik. Úplně až tak moc velký ne, ale pořád máme dobrý skóre. Jo, hele, jedeme 5, to je dobrý. Olympiáda. Olympiáda je prostě... Jako světová záležitost. Navíc olympiáda se blíží. Olympiáda se blíží každý rok, protože buď je letos, anebo byla loni, anebo bude příští rok. Jo, ta se pořád blíží. Michael Bay je v podstatě pravidelný jako olympiáda. Jo, myslím, že Transformers je víc, než bylo olympiáda. To je můj. Takže a vždycky Michael Bay vždycky dobře na to, s tím zapáleným. Já myslím, že víc. Deceptikone, ano. Více, jo? Jo, více. Dobře. No, jenom o 30 milionů více. Tak, globální oteplování. Donald Trump teďka hodně jako lobuje za to, že nic takového neexistuje. Takže, ale myslím si, že méně než 30 milionů vyhledávání za měsíc. Myslíš, že to je méně než globální oteplování? Ne, že globální oteplování je méně než olympiáda. Méně, myslíš, jo? No, méně než 30 milionů, protože 30 milionů je hrozně moc.
Je pravda, že tohle z toho období vyhledávání globálního teplování už mám za sebou. Končí léto. Jo. Jo, jo, je zase hodně. Zatím to máme docela lehký, zatím jsme tam neměli žádné jako těžké dilema. A laserové odstraňování vlasů fousů. Myslím si, že to bude ještě méně než globálně oteplování. Myslíš, že to bude méně 550 tisíc? Jo. Chloupky. Protože podívej se, je to strašně jako určitý termín. Že, tak, že to vyhledává přesně takhle. Víš, a je to jenom pro anglicky mluvící, prostě... Kdybych chtěl hledat, jako... Kdyby ty si chtěl hledat tohle, tak... Když už zarostlý ohambí třeba, nebo něco takového. Nevím, s čím máš zrovna ty problém. Já s tím problém nemám třeba, jo, ale... Třeba. No, každopádně dále míň? Dáme míň, já ti věřím. Výborně, tak. Super. Tak, 8, tak, jo. Tak. Hele, Uber, taxi služba, super dobrá. No, Uber se hledá rozhodně víckrát, rozhodně. Mhm. Super. A ohodně. Ohodně, tak. Hele, teďka myslím, že nám přišlo první dilema. Protože jestli Marvel anebo Uber. Uber lidi používají každý den, ale Marvel je teďka tak strašně jako vyhypovaný. Jde furt, Marvel to tak kombinuje. Ale zase, na druhou stranu, když lidi hledají Ironmana, Spidermana, napíšou Ironman, Spiderman, kolik lidí opravdu hledá jako Marvel? Já si myslím, že to bude míň. Já si taky myslím, že to bude míň. Jako Marvel... Já si myslím, že to bude míň, ale o moc. Bude to třeba o 100 tisíc. Jo, o 10 milionů, ale každopádně my jedeme dál, máme skoro 10 teďka aktuálně. Sekl jsem se o nulu, no. 10 je super. Tak, Marvel nebo Burger King, opět tady jsme u žrádla. Jo, ale Burger King bude taky hodně, protože podívej se, kolik bylo Subway, to bylo 15 milionů? Subway, hledávání? No nějak tak, jo. Dobře, dávám víc, jo. Jo, já si myslím, že víc. Jo, 5 milionů, jako ne o moc, dobře. Fleetwood Mac je nějaká kapela, ne? Mhm, ale rozhodně se bude vyhledávat méně než 5 milionů. Jo. Takže 10 lidí. Hele, máme 11. 12. Dobře. Tumblr, to je nějaká sociální síť, ne? Mhm. V Česku asi příliš neúspěšná. Ale podle mě to bude víc. Podle tebe to bude víc, jo. Dobře. Než Fleetwood Mac. Hele, neznám Tumblr, takže dáme tohle. Jo, jenom o 16 milionů. Oh. Ohodně. Tady nějaký ten... Pejsek. Dachshund. Dachshund. To bude nějaký německý jezevčík. Německý jezevčík. No to je možná ten... Dachshund, rozhodně méně. Méně než Tumblr, jo? Já. Dobře. Výborně, o 16 milionů. Hele, zatím neudělali chybu, jo? Ani ono to obvykle takhle se to nestává. Black Eyed Peas má víc než Dachshund! Dachshund? Rozhodně, je tam černoch a běložka, to je jako rozhodně víc. Dobře. Šajze! Black Eyed Peas zklamali. Každopádně 14. Chápete to, že Black Eyed Peas si vyhledává méně lidí než Dachshund? A to nevím, co je Dachshund. Ale pravda je, že Black Eyed Peas se rozpadly, tak už asi na to jich nejedu. Jako je pravda, jako jo. Tak hele, zkusíme to ještě jednou, jo. Jedeme na 20 a zrychlíme to teďka. Dobře. Tak. 20 dáme to. Tak, Hotel Rwanda, anebo Práva zvířat. Hotel Rwanda je film, který je jako hodně to... Jo, Farma zvířat je kniha. A to není Farma zvířat, to je Práva zvířat. A Práva zvířat. Animal Rights, vidíš, to jsem myslela prasátka. Jo, tam tohle živí ještě. Já si myslím, že zvířecí bude víc, zvířátka. Myslíš? Já myslím, že míň, ale mám... Myslíš, že... Jo, myslím si, že míň, ale dám na tebe, minule jsme dali na mě a bylo to dobře. A vzadu zase, kdybychom dali na mě, bylo by to dobře, ale nevadí, v pohodě, nekazíš mi to. Tak, neomluvíš se, potom se neomluvíš. Promiň. Dobře, Aldi, což nevím vůbec, co je. Nějaký obchodák bych řekl, nějaká síť obchodáků. A nebo Bobby Charlton, sorry, myslím si, že no, bude mít méně než 6 milionů. Zjišťujou, jak mají otevřeno. 60 tisíc, pohoda, dobrý, máme, jede. Desatero přikázání. To je rozhodně víc. Já třeba bych si to potřeba vygooglit, protože snad tak nepokradeš, ale to tak všechno. A pak ještě nezesmilníš. To jsou takové základní asi. A nechceš toho sousedova něčeho. No, rozhodně. Omlouváme se. Rozhodně to bude víc. Víc, jo. No, ne o moc, ale víc. Není to o moc. Zlatan Ibrahimovic, teďka přestoupil, hraje myslím za Manchester. Teď přestoupil? Tak to se bude mluvit hodně. Jo, už nehraje za PSG, to je důležité. A je to... Za PSG. Bude to víc prostě, Zlatan. Zlatan, nejlepší fotbalist. BMX. Myslím si, že míň, než Zlatan. Než Zlatan míň, si myslím. Dobrý, tak jo. Logicky.
No super. Stejně, ale když je to stejně, tak nám to uznají. Ale třeba Snickers si myslím. Proč by si googlil Snickers? Já nevím, já to třeba nejím, jo, ale... Já to jím, ale v životě bych to negooglil. Ne, bych si to podělal. Ale zase na druhou stranu, oni mají teďka reklamní kampaň s Pelem. S Pelem? S tím fotbalistou. Pelem, jo. Tam se právě všichni jako s Pelem, jakože mluvili, nebo... Já tak míň, no. Míň, jo? Myslíš? Já myslím, že jo. Tak já dám na tebe. My jsme na tebe měl si pravdu. Tak vidíš to, jede to dál. Virgin Atlantic, s těma jsem letěl do Ameriky. Je to Virgin. Taková... Virgin, jo. Okay. Dobře. No, jestli jsi s nima letěl, tak já myslím, že víc, rozhodně než Snickers. Dobře. Je to tak? Super, máme 6, máme 6. Boston Celtics, to je nějaký basketbalový tým podle Liga, nebude být vyhledávaný. Oni ti Američani potom jedou, takže já ne, není. Vy jste na mě i na tebe nevyšlo to. Dobře, tak a teďka dáme naposledy úplně nejvíc rychlovku, jo? Jo. Tak jo, jdem na to, nahráváme. Tak, Jim Carrey anebo kávová zrna? Jim Carrey. Dobře. Tak, syrská válka, ta občanská válka. Syrská občanská válka. A nebo kávová zrna. Já myslím, že syrská kávová válka je rozhodně jako víc vyhledávaná. Syrská kávová válka. Dobře, občanská. Je víc? Občanská. Já myslím, že míň. Myslíš, že míň? Já myslím, že to bude mít třeba 5000. Ale zase to Syrii to... Dobré. Ne, dáme na to. Já bych třeba hledal Syrie, kdyby jsem chtěl zjistit, co tam děje. Tak dáme výš. Dáme výš. Přinejhorším to ukončíme a skončíme jako idioti. Je to stejně. Takže jsme se dohadovali úplně zbytečně. Tak Maledivy, myslím si, že víc. Jako každý chce se tam. Jako každý chce se jako prožívat dovolenou, než se věnovat lidem, co umírají. Tak nějaká tragédie v Hillsborough. Tragédie v Hillsborough, tam se někdo zabil nebo upálil. V 96. podle mě. No, tak jako méně. Rozhodně méně. Je upálil. Opět jsme si dokázali to, že lidi by zajímali. Justin Bieber, myslím, nemusíme vůbec řešit. No, vůbec nebo ten rozhodně víc. Ano, jenom 13 milionů. Jenom 13 milionů. Pokémon GO. A máme problém, si myslím. Protože on už to tak nefrčí, když Pokémon GO. To je pravda, ono Justin, to je docela aktuální. A Justin Bieber jako je aktuální. Jo, teďka vystoupil v Praze, že jo? Což asi na vyhledávání nemělo příliš velký vliv. Což je velmi, si to ne. Tak jo, dáme Pokémon GO, nebo Justina Biebera, co je víc? Já bych dal víc Pokémon GO. Ještě víc, jo? Já teď jsem si takovou protiřečím, ale si, že jo. Tak jo. 83 milionů. Oh, Dallas Cowboys, myslím si, že budou mít hodně, ale na Pokémon GO nemají. Ty 83 milionů, to je zatím nejvíc, co jsem měl. Tak jdeme níž. Jo, 4 miliony, pěkně, fandíme Dallas Cowboys. Ej. Ale obecně NFL, to je teďka, to je teďka jako dilema. Ne, to bude víc. Myslíš si, že NFL bude víc než Dallas Cowboys? Já si myslím, že Dallas Cowboys bude víc. Je tam jistý. Jakože NFL je, bude víc, jasně. No tak, tak. Adidas bych dal ještě víc než NFL. Jo. Souhlasíš? Dobrý. Super, jeden 9 máme. Jako jeden bomba. Arsenal bude mít méně. Méně, že Adidas rozhodně. Jasně. Oni hrajou různý. No ale nejo moc teda. To kojení. Tady může mají do Nike, víš? Kojení. Asi bude méně než Arsenal, ne? To je opět, jo, tady je právě ta kouzlo téhleté aplikace, jo, že kojení bude určitě méně než Arsenal. Že lidi se víc zajímají o Arsenal než o kojení a o hodně méně. Jo. A dívka s perlovými naušnicemi, obraz jakýsi od nějakého známého spisovatele. Spisovatel, který tam vypsal do toho plátna. Já si myslím, že to bude... My nejsme hloupí, jo. Já si myslím, že to bude méně. Že to bude méně, jo. Máš pravdu. Máme 12. Pojďme, kolik jsme měli poprvé? 13. Tak jak? Elton John bude mít víc, to už krikám. Jo, ty jsi dobrý. Jo. Malajzie? Rozhodně víc. Víc než Elton John. Na dovolenou bych chtěl dál do Malajzie. Ale pojďte, že to tam vypadá, protože... Tam je koruna těžká valuta právě, tam utratí spoustu peněz, co všichni chodí. Koruna je těžká valuta? No, silná. A jakou to má vliv tady na to vyhledávání? No, tím bych chtěl říct, že bych tam dělal na dovolenou, víš? Dobře, ty chceš říct dát víc, jo? Já bych řekl, já že... jenom mimo záznam bych dal mít, ale... Mimo záznam to tak nejde, když se to nahrává, že? Dobře, dej tam víc. Mimo záznam. Jo. Dobře. Interstellar. Víc. Ne, on už teďka nejede tolik. To je pravda. Už teďka, jako kdo teďka googlí Interstellar? Hej, ti, co to chtějí vidět, už to viděli. Chujínská Malajzie je zajímavější, to máš pravdu. Tak, Interstellar bude. No, a teď si to můžeme jít vyhodnotit. V dnešním díle jsme se dozvěděli, co lidé nejraději vyhledávají na internetu.
Myslím si, že se nám v tom docela dařilo. Bobe, máš pro nás nějaké závěrečné poselství, nějaké ponaučení? Já jsem se třeba ponaučil hodně. Já jsem třeba zjistil, že i spisovatelé umí malovat. No a pamatujte si, že dva jsou víc.